Krásný den, já vás všechny zdravím, vítám vás u nového videa a opět jsem na letišti. Byla jsem tu před týdnem, když jsme se vrátili z Francie, máme zase sobotu a já odlítám, tentokrát do Portugalska, protože mě čeká jeden z nejbláznivějších podniků za hodně dlouhou dobu. Vyrážím na Camino, půjdu do Santiaga. Nebudu se tady asi zbytečně zdržovat, půjdu rovnou na security check a pak se sednu ke gateu nebo někam do kavárny, třeba si dám čaj a počkám, letí mi to zhruba za 2 hodinky. Navzdory pozdnímu odpolední na letišti docela dost lidí. Bezpečnostní kontrola jde ale rychle, takže za chvilku už se můžu procházet bezcelní zónou, sledovat zaparkovaná letadla a čas zbývající do odletu zabít brzkou večeří a troškou čtení. Tak jsme přistáli v Portu na letišti. Teď jdu chytit metro, který by mělo být tam někde přede mnou, mělo by to jít asi za 10 minut, tak doufám, že to stihnu. Potřebuji se dostat do centra, pak je to ještě asi 10 minut fůze, ale to je v pohodě, to nějak neřeším. Hlavně, když budu z letiště na správné cestě. Zatím jakože zpoždění bylo asi 20 minut, tak to naštěstí není nic zásadního. A ubytuju se, zítra si chci projít město a v pondělí vyrážím na trasu. A to teprve začne to pravý dobrodružství. Tak jsem akorát vystoupila z metra. Pochopitelně, že moje bydlení musí být někde na vrcholu jediného krpálu široko daleko. Nevadí, lezu nahoru a ubytuju se, dám si sprchu a asi už půjdu spát. Ono reálně tady je 11:30, doma už je 7:30 a vzhledem k tomu, že mě dneska dělníci zbožili někde v 7:30, tak budu ráda, že se vyspím. Jsem úspěšně na místě, takže dobrou noc. Krásné dobré ráno. Máme něco kolem 9, takže většina obyvatel našeho pokoje už někam odešla a mě čeká prohlídka města. Mám na to celý den, nicméně začnu free walking tour, kterou organizuje přímo náš hostel. První zastávka – katedrála. Je odsud krásný výhled na město a jen tak mimochodem, tady ten sloup v minulosti sloužil k popravám. A teď už alou do uliček starého města. Můžete tady narazit na typicky středověkou atmosféru, stejně jako na modernější muraly, ale jsou tady i nejrůznější bizarnosti. Třeba kuřecí orchestr. A teď alou zpátky do ulic. Čeká nás zastávka na místním nádraží, jehož kachličková výzdoba zachycuje události z portugalských dějin a přibližuje život v oblasti Porta. Jako další přichází na řadu jedno z hlavních náměstí a údajně nejkrásnější McDonald Evropy, možná dokonce světa. Nachází se v prostorech někdejší kavárny a interiér si zachovává svůj původní art dekorás. A teď přes barovou čtvrť k univerzitě a dvojici karmelitánských kostelů, oddělených od sebe tím nejužším domem ve městě, který se skrývá za zelenými vstupními dveřmi. Sem se dneska ještě vrátíme, tak zatím aspoň zběžný pohled. Procházíme přes park, kde najdete několik sousoší smějících se mužů. Je to společenská kritika vůči portugalskému soudnictví, které je v očích umělce zcela nefunkční. Park je totiž přímo proti justičnímu paláci. Za parkem stojí bývalé vězení, dnes muzeum fotografie a také kostel s nejvyšší věží v Portugalsku. A nás už čeká jen jedna poslední zastávka. Vyhlídka, odkud máte celé Porto jako na dlani. Mně
došlo, že jsem vás dneska ještě ani nestihla pozdravit, protože jsem ráno vyrazila z hostelu se prohlídkou tady po městě, protože tady jsou dobrovolníci, kteří dělají takový ty walk city tour, takže jsem si prošla město, viděla jsem nějaký nejdůležitější spoty a teď už jdu objevovat Porto po svý ose, určitě chci jít tamhle na most, který je přede mnou. Říkám si, že se projdu po druhém břehu, abych se podívala i do nějakých sklepů na portský víno. Nevím, jestli chci portský pít, já ho vlastně nemám moc ráda, ale možná bych se mohla dát s nějakým paštelem nebo něčím takovým. Projdu si ještě i ty místa, kde už jsme třeba byli, ale nešli jsme dovnitř, protože mám ráda kostely a těch kostelů jsme viděli poměrně hodně. No a uvidím, na jak dlouho mi to vyjde. Teď máme zhruba 11:30, takže mám vlastně spoustu času. Cestou na nábřeží jenom rychlá zastávka u paláce Bolsa a tržnice, která dnes slouží primárně k uměleckým výstavám. A už se přede mnou otevírá pohled na ikonický portský most. Most Ludvíka I. začal vznikat na konci 19. století, kdy si rozrůstání města vyžádalo propojení obou břehů řeky Douro. Byl vystavěn v letech 1881 až 1886 a je spojnicí mezi portem a sousední Gájou. Pod konstrukčním řešením je podepsán Theophil Seyrick, žák slavného Gustava Eiffela. Most je dvoupatrový, vysoký 45 metrů a dlouhý 172 metrů ve spodním patře a téměř 400 metrů v patře horním. Pochopitelně se po něm projdu, protože z opačného břehu se nabízí krásný výhled na celé Porto, který si prostě musíte vychutnat se sklenkou zdejšího tradičního vína v ruce. Teď krátká procházka po nábřeží a je čas vydrápat se do horního patra mostu a užít si trochu výhledu na město, než se opět ztratím v jeho uličkách. Ještě předtím ale krátká zastávka na kávu a tradiční portugalský paštel. A teď už se vracím ve vlastních stopách k důkladnějšímu průzkumu některých památek. Začínám v barokním kostele Kleriku, postaveném v letech 1732 až 1750. Ikonická je především jeho 75-metrová věž, dokončená v roce 1763, která se stala symbolem města. Další zastávkou je karmelické dvojkostelí, rozdělené už zmiňovaným nejužším domem. Starší z kostelů byl vystavěn v letech 1616 až 1628 a patřil ke klášteru bosých karmelitánů. Mladší byl po jeho boku vystavěn až o více jak století později, mezi léty 1756 až 1768. Protože v této době platilo pravidlo, že vedle sebe nesmí stát dva kostely, byl mezi ně vměstnán ještě domek. Ten v minulosti sloužil třeba jako byt kostelníka nebo ubytování pro mediky pracující v klášterní nemocnici. Ve 20. století tady nalezlo útočiště také několik umělců. Je čas na trochu zeleně, takže vyrážím do zahrad Křišťálového paláce, ze kterého se nicméně do dnešních dnů dochovalo jenom jméno.
Postaven byl v roce 1865 u příležitosti pořádání světové výstavy. Postupně však chátral, takže byl v roce 1951 stržen a nahrazen stavbou nové víceúčelové haly přezdívané někdy UFO. Zdejší park, rozkládající se na ploše 8 hektarů, byl založen spolu s palácem. Nachází se v něm řada okrasných rostlin a dřevin a nabízí krásné výhledy do údolí řeky Douro. A teď zpátky do města. Čeká na mě ještě jedna důležitá zastávka. Katedrála Panny Marie v Portu se začala stavět po polovině 12. století a patří k nejvýznamnějším románským památkám ve městě. Není však stylově jednotná. Hlavní románská loď je doplněna několika gotickými bočními kaplemi, v interiéru jsou rovněž barokní prvky. Mně se povedlo trefit návštěvu přesně na moment, kdy tady začínala mše, nicméně hlavní cíl v podobě pořízení kredenciálu a svatojakubské mušle se mi splnit podařilo. A teď už jen zajít na večeři a zbytek večera využít k relaxaci a čerpání sil na následující dny. Tak jo, je pondělí 15. a já oficiálně vyrážím na Kamínu. Teď jsem se odhlásila z hostelu, našla jsem se na mapě trasu, protože vím, že Šipka je u katedrály, ale tam jsem vezla včera, řekla jsem si, že ty schody si dneska ušetřím, protože vím, že tudy někudy to vede. A doufám, že těch prvních 26 kilometrů, které jsem se naplánovala v pohodě, ujdu, no, tak si držím pěstí. Tak nám proč se tu začalo pršet. Inženýr říká, že to ani není déšť, to je takový úplně divný mrholení, ani nemá smysl kvůli tomu tahat pláštěnku. Já doufám, že to rychle přejde, ono jako nemá pršet celý den, má pršet jenom kolem té 9. Což odpovídá, máme 9:10. Takže se na to vykašlu. No, to je takový pokapkávání, trošku otravný, ale v pohodě. A prostě pokračuju. Momentálně jsem tady v nějaké oblasti, kde není jakože vůbec nic, jsou tu nějaké továrny, nějaké domy. Jako moc hezký to tu není, ale cesta vede rovně, není to do konce, nebudu se stěžovat. První část trasy je poměrně nudná a pominuli občasné výstavní vlky, není se tady vlastně moc čím kochat. Nasazuju proto sluchátka, pouštím podcast a aniž bych věděla jak, mám za sebou prvních 15 kilometrů a blížím se k letišti. Já jsem akorát dorazila k letišti, teď tady po mojí levé straně je runway. Říkala jsem si, že možná, když tady najdu nějaký dobrý pozorovací spot, bych se třeba chvilku zastavila, koukala se, jak letadla vzlítají nebo přistávají, protože mám letištní provoz strašně ráda. Ale to, že jsem u letiště, pro mě znamená to, že jsem se dostala do půlky dnešní etapy. Díky bohu za ty dary. Teď už teda jako ne, že by se blížilo poledne, je 11:30, ale už čas trošku pokročil, takže si říkám, že asi budu výhledově hledat nějakou hospodku, kde bych si mohla dát jídlo, ale nepředbíhejme, počkám asi, až odejdu přímo tady jakože od letiště a někam dál směrem k pobřeží. No a uvidíme, na co cestou natrefím. Žádný vyloženě pozorovací spot jsem nenašla, tak aspoň jedno letadlo jdoucí na přistání a já pokračuju dál.
Do cesty se mi úplnou náhodou staví restaurace, takže toho pochopitelně využívám. A vtipná náhoda, majitelem je Slovák, takže můžu prohodit pár slov i ve své mateřštině. Do cíle dnešní etapy mi zbývají poslední 3 kilometry, tak jdeme na to. Nakonec si trasu o ještě asi zhruba 2 kilometry prodloužím a jakmile se mi povede ubytovat ve zdejším Alberg, vyrážím na prohlídku městečka. Vila do Conde patří k nejstarším osídleným oblastem severního Portugalska. Byly tady nalezeny archeologické artefakty dokonce už ze starší doby kamenné. První písemná zmínka nicméně pochází až z poloviny 10. století. Na začátku 14. století tady byl založen klášter, ve století 16. pak získal v důsledku zámořských objevů na významu zdejší přístav. V současnosti je městečko známé především pořádáním řemeslných trhů a také letních náboženských slavností. Tak jo, je úterý, je asi půl 7 ráno, já už jsem na trati, protože na Alberg se vstává strašně brzo, tudíž jsem musel udělat, že nemá smysl se tam nějak extrémně zdržovat. Jídlo mám sebou, protože jsem hned neměla ráno chuť jíst. A teď teda mě čeká dalších 28 kilometrů. Úplně se na to netěším. Mám podle mě kuchyř na patě už od včera, ale to asi nebudu řešit, zatím se jako dá jít, takže se nebudu rozčilovat. Teď akorát musím najít správně stezku, protože to Alberg z ní trošku vybočuje, ale mělo by to být tady třeba 100 metrů doleva. A dneska už bych se měla dostat k oceánu. Každopádně je těsně po východu slunce. Všechno je ještě takový divně zamlžený. Já věřím, že se udělá hezky, ale zatím je poměrně chladno a to počasí nic moc. Tak uvidíme. Provlétám se ospalým, dosud spícím městečkem s pola zahaleným v mlze a za chvíli už mě zdraví oceán. V uších mi zní podcast o Karlovarském filmovém festivalu a já se cítím skoro jako v Cannes na Azorovém pobřeží, kde se procházím po přímořské promenádě. První část dnešní trasy z většiny vede podél oceánu, takže moje kroky doprovází šumění vln a já si vychutnávám svěží vánek protchnutý vůní oceánu a dálek. Bohužel, tahle idylka má jenom omezenou dobu trvání. Tak jsem aktuálně někde in the middle of nowhere, vůbec nemám ponětí, kde jsem. Kolem mě jsou jenom skleníky, pole. Bylo fajn, když se ta cesta vynula podél pláže po takový pěkný dřevěný promenádě, to bylo příjemný. Teď už zase jsem se dostala na silnici a jdu podél silnice a to mě teda jakože upřímně moc nebaví, je to trošku otravný. A nejhorší je, že to jsou takový podivný okrsky. A jezdí tady auta a dodávky a kamiony. Řekněte mi kurňa, kam ty lidi jezdí. No, tak teď bych měla pokračovat ještě pár kilometrů, něco na mě sedí. Dobrý. Mám za sebou, si myslím, jich dneska 12 nebo 13 už, takže jsem zhruba v půlce. A docela bych si dala kafe a něco sladkého na zub, protože jsem vyrážela fakt hodně brzo. Tím pádem o 9:30, už jsem 3 hodiny na cestě a začíná to být trošku vyčerpávající. Chtělo by to si odpočinout, ale zatím jsem tak nějak jako nenarazila na místo, kde by to šlo. A já budu prostě hod těpat dál a uvidíme. Moje touha po kávě a dortu bohužel zůstane neuspokojená, protože jediné, co po cestě potkávám, jsou kostely. Ty jsou sice pěkné, ale ke kavárně to má daleko.
Pauzu si nakonec dopřeju až v rybářském městečku Esposende. Protože čas už docela pokročil a tak by to chtělo dát si něco na zub. Oběd tentokrát odbývám omeletou a do cíle v ještě menším městečku Marňas mi zbývají zhruba 3-4 kilometry. Přestože venkovní teplota povážlivě stoupá, podaří se mi závěrečnou vzdálenost zdolat zhruba za hodinku a teď už mě čeká jenom nerušený odpočinek. Tak den číslo 3. Máme 7:45, akorát jsem vyrazila na trasu. Mám před sebou 30 km, vůbec se na to netěším. Bude to hodně úmorný, ale mám domluvenou rezervaci už ubytování právě ve 30 km vzdáleném městečku, takže to prostě nějak ujdu a výhoda je, že vlastně nemusím nějak extrémně spěchat, protože tím, že tu rezervaci už mám, tak je vlastně asi jedno, v kolik tam vyrazím, tudíž je fuk, jestli tam budu hned na otvíračku, nebo jestli tam prostě budu třeba ve 4, to místo tam mám, což je výhoda. No, teď už jdeme šlapat. Bude to dlouhé. Den číslo 3 začíná slibně. Kupuju si snídani a krátce na to už mě trasa svátí do lesa, aby mi dala ochutnat trošku portugalské přírody. Po 2 dnech mě tak čeká první úsek, který není z většiny veden po silnici. Na druhou stranu je to taky první úsek, který mi dá okusit, jak náročné mohou být na kamínu kopce. Úspěšně si vydrápu do prvního, ale to je jenom začátek. Ve městečku s přiléhavým názvem Čafé si dávám kávu a zvesela pokračuju, odhodlaná udělat si další zastávku až ve Vianě. Aby se mi líp šlapalo, pouštím si do uší audioknihu, kde mě Marek Dvořák hlasem Martina Stránského seznamuje se svou prací leteckého záchranáře a srdnatě pokračuju vpřed. Viana do Castelo je přímořským letoviskem založeným už v polovině 13. století. Největšího rozkvětu se dočkala ve století 16. díky zámořským objevům a rozsáhlému přístavu, odkud za nimi objevitelé vyplouvali. V 19. století tady potom čile kvetl námořní obchod. Město do dneška láká na řadu památek a mimo jiné je i centrem surfování. Dopřávám si tady krátkou zastávku, protože za sebou mám už úspěšně víc než 20 kilometrů, dalších 10 mě ale bohužel ještě čeká. Odměnou mi však může být naprosto luxusní ubytování, kde můžu v bazénku dát odpočinout svým unaveným nohám, koupit si koláč a do postele odejít s nádherným výhledem na západ slunce. Tak máme přesně 7:30. Já jsem zpátky na trati. Koupila jsem si na hostelu ještě, nebo na albergu, tady k snídaní buchtu. Ještě tam mám brosky ze včerejška, takže to teď nějak tak jako po cestě sním. Vyrážím o něco později než včera, ale krásně jsem se vyspala, protože tohle to bylo ten úplně nejpohodlnější alberg, který jsem jako čekala. To fakt bylo hotelový. Krásný měkký postele, klid. Zajímavý je, že vlastně všechny slečny, které spaly se mnou na tom stejném pokoji, protože jsme byli čistě holčičí pokoj, tak odcházely ještě za tmy. Já jsem úplně nekontrolovala, kolik bylo hodin. A říkala jsem si, že to nebudu hrotit, že mě stačí, když si vyjdu jako tradičně kolem svých 7:30, asi by se nic nestalo, kdybych vyšla i později, ale říkala jsem si, že se čím dřív budu na trase, tím dřív budu ve finálové destinaci. Dneska mě čeká necelých 30 km, tak uvidíme, jak mi to bude šlapat. Nožky bolej, respektive mě nebolej ani tak nohy, jako spíš chodidla. Udělali se mi puchyře mezi prstama, nechápu jak. Budu muset vyřešit, jak to propíchnout, pokud se mi zvětšejí nebo neprasknou. Uvidím. No a teď prostě šlapu. Vypadá to, že mě bude čekat pár kopců, ale mám pocit 19 kilometrů do Kamíni a odtamtud se přeplavím lodí do Španělska a pak mám ještě dalších asi 9 kilometrů po pobřeží do dnešní cílové destinace.
První část trasy vede lesem, ale potom už mě cesta svádí na pobřeží a následující kilometry se můžu kochat výhledem na oceán. Obloha je blankitně modrá a vypadá to na další nádherný den. Myslím, že tamhle někde přede mnou už je Španělsko. A já teď potřebuji dojít do toho přístavu a přeplout lodí přes řeku. Nevím, kolik reálně to je kilometrů, no zase tak široká asi nebude, protože, no jako teoreticky může být, protože se tady vlívá do toho moře. Ale každopádně mám v plánu prostě jako přeplout a pak pokračovat kousek tou pobřežní cestou na té španělské straně, která je sice o něco delší, ale zase jsem si říkala, že si chci trošku užít ten oceán, protože za ty první, dneska jdu 4. den, no, tak za ty první 3 dny jsem toho oceánu zas až tolik neviděla a reálně potom v těch závěrečných fázích už zase jako člověk jde spíš vnitrozemí, takže tam ho neuvidím zase. Takže jsem si řekla, že prostě půjdu tu pobřežní cestu, navíc líp tam vychází ubytování, víc jako podle těch kilometrů, který mě tak jako zhruba vyhovují na to ujít za den. Takže si myslím, že by to mohlo být fajn. Dneska chci skončit v Agardii, tak doufejme, že to klapne. Hlavně, že tam vyhovím ubytování, protože teoreticky bych to stíhat měla. Problém je, že ve Španělsku je časový posun, je tam reálně o hodinu víc než tady, což mě úplně do plánu nehraje, ale nevadí, nějak to zvládneme. Rychlá zastávka na kávu, aby si nohy trošku odpočinuly a jdeme dál. Tak jsem si dala kafe, abych na chvilku dala odpočinout nohám. Mám teda pocit, že pokaždé, když se zastavím, tak je mnohem těžší pokračovat v fúzi. Začínám mít pocit, že i moje puchýře už mají puchýře. No. Každopádně chybí mi asi 4 kilometry do Kamíňa, pak se nalodím, přepluju a dojedu ten zbytek. Ale proč to natáčím? Přišlo mi vtipný, vlastně ta kavárna, nebo prostě to místo, kde jsem si dávala kafe, je zároveň trafika. A přišlo mi docela vtipný, že tam mají výtisk National Geographic, nějaký jako číslo o historii a to číslo, které tam mají vystavený, se věnuje historii Santiaga, respektive putování do Santiaga, různých cest, které tam vedou a tak. Vůbec jsem si říkala, že bych si to s chutí koupila, akorát to je v portugalštině a já portugalsky zvládnu asi tak jakože obrigado a čím končím. Takže třeba něco takového někdy vyšlo i v češtině, mohla bych se podívat. Vlastně si říkám, že bych si mohla nastudovat něco o historii poutí do Santiaga, protože to je vlastně docela zajímavý téma. Kamíňa je docela pěkné městečko na břehu řeky Míňo, přímo u jejího ústí do moře. V minulosti Španělsko s Portugalskem spojoval trajekt, ten ale v současnosti z nějakého důvodu nejezdí. Na druhý břeh se ale dostanete pomocí takzvaného vodního taxi. Společností, které přeplavbu nabízejí, je spousta. Stačí si jen vybrat. A teď už Španělsko. Trasa mě nakonec nevede po pobřeží, nýbrž přes kopce a lesem, takže v Aguardě jsem dřív, než jsem předpokládala. A jakmile se ubytuju ve zdejší Alberg, je čas vyrazit na něco na zub a na prohlídku města. Jedním z mých dnešních cílů je ulovit náplasti, protože puchýře na chodidlech začínají vážně bolet. Guarda je přímořské rybářské městečko, které prokazatelně existovalo už v 10. století. Minimálně o tom vypovídají zdejší kostely. Proslavené je především lovem humrů, které můžete ochutnat v řadě místních restaurací. Krom toho je to ale i klidné plážové letovisko, kde se můžete smočit v moři a jenom tak relaxovat na břehu Atlantského oceánu. Dobré ráno, tak jsem akorát vyrazila, 5. den na cestě. Nohy jsem si večer ošetřila, mám tam náplasti, ne, že by to moc pomáhalo, ale ono se to rozchodí. Stejně jako reálně, nemám moc na výběr, čeká mě 31,5 km a nějakým způsobem to ujít jsem, tak si prostě poradím, ono to bude v pohodě.
Když jsem to zvládla doteďka jít bez náplastí, tak to zvládnu teď i s náplastma. Nic jiného se prostě dělat nedá, přesto nejede vlak. Bydlení mám zarezervovaný, potřebuji tam být do 7, což znamená, že reálně mám nějakých 10 hodin na to, abych se tam dostala. To by mělo být asi bez potíží, věřím, že někdy kolem 4 budu na místě. Západní pobřeží Španělska se probouzí jenom pomalu a neochotně. Ráno ale všechno vypadá na nádherný den. Zdání však často klame. Vzpomínáte si, jak jsem říkala, že jsem si pobřežní cestu vybrala kvůli výhledům na oceán? No, vypadá to, že počasí má s vyhlídkami trošičku jiné plány. Aspoň se mi ale daří objevit podnik, kde mají otevřeno už před 9, takže se můžu posilnit kávou a mandlovým dortem Santiago. Pak už mě čekají jenom další a další nekonečné kilometry z větší části po silnici. Alespoň ale narážím na sympatického Dána zhruba ve věku mých rodičů, který je na cestě už 3. týden, protože vyrážel z Lisabonu. Kus cesty jdeme spolu, vyprávíme si a kilometry ubíhají mnohem příjemněji. Já jsem teď strávila třeba takových 7 kilometrů s nějakým Dánem, se kterým jsme šli chvilku vedle sebe. On jde z Lisabonu a už je na cestě zhruba 3 týdny, takže to je docela neuvěřitelný. Každopádně bylo to docela motivující, protože dneska ta cesta je taková, nechci říct, že to vyloženě nudná, ale je to trošku jednotvárný a docházejí síly a dochází motivace. Takže mě to trošku pomohlo, abych šla. Teď jsem se dala chvíli oraz, dochází mi voda, ale koukala jsem, že za 2 kilometry by měla být nějaká kavárna, takže si tam když tak dočepuju. Akorát teď mě čekají podle mě tak 2 kilometry do kopce, na což se úplně netěším, ale bohužel nemám moc na vybranou. Budu to nějak zvládnout muset. Teď mluvím jak Tatar. Budu to muset nějak zvládnout. A mělo by to být snad jediný výraznější stoupání za dnešek. Tak doufám, že to tak bude. Mouchy mě žerou. A že pak už si budu moc odpočinout. Já si myslím, že do té Bayony bude asi trošku klesání, protože ono to městečko leží u moře, ale je dost možný, že to bude stejný jako u té Agardy, kdy to město prostě bylo kopcovitý, bylo to postavený Bylo to postavené jakože ve svahu. Takže pak to město bylo kopcovitý a uvidím, no. Já jsem si našla, že mi zbývá poslední 6 kiláčků. Takže schutí do toho, ať můžu říct, tak za 2 hodinky, možná trošku míň, že jsem na místě. Za to zhruba 2kilometrové stoupání se odměňuju limčou v zahradní kavárničce a jako bonus dostávám i něco malého na zub. Aspoň, že počasí se začíná umoudřovat a na posledním úseku trasy mi dopřává krásné výhledy do okolí. Bayona je historické město, existující už od římských časů. Několikrát však změnilo jméno. Ve 14. století bylo nějakou dobu sídelním městem kastilského krále, později se stalo součástí léna Hrabat z Kamíňa. Dnes zdejší obyvatelé těží primárně z rybolovu a také z mnoha turistů, kteří tudy procházejí, především na své trase do Santiaga. Tak den číslo 6. Jsem zpátky na trase. Vyrážela jsem před chvilkou, vyrážela jsem tentokrát něco později, je kolem 8. Dneska mě čeká plus minus 27 km do Viga. Bolí mě snad úplně všechno, moje nohy mě nenávidí, ale jako nic jiného než jít mi stejně nezbývá. Takže prostě musím věřit, že se to nějak rozchodí. Takže směle do toho. Musím říct, že počasí dneska vypadá tak nějak jako pofidérně. Ono je zataženo, tak jako divně mží. Na pláštěnku to není ani náhodou. Příjemný to není taky.
Já jako jsem koukala na předpověď, že je zhruba 20% šance na déšť. Jo, tak tohle je těch 20%. Ono to jako asi nemá být celý den, ale nejspíš po většinu dne. Tak doufám, že to zůstane jenom v tomhletom drobném mžení a že se jako nerozprší víc. Hele, včera jsem šla v mlze a to bylo taky vlhký a v podstatě to připomínalo konzistencí úplně přesně tohle. Takže jako nerozpustím se, jenom to trošku otravný. Trasa mě vede střídavě lesem a otevřenou krajinou, takže aspoň občas můžu těšit z toho, že jsem před deštěm chráněna stromy. Jinak je ale dnešní úsek jeden z nejtěžších. Nohám ani hlavě se příliš šlapat nechce, takže se vpřed posouvám víceméně jenom silou vůle a dokonce ani audiokniha ve sluchátkách tentokrát nepomáhá. Dorazit do Viga je tak na jednu stranu vysvobození, na druhou tak trochu noční můra. Vigo asi nebude moje úplně nejoblíbenější město, protože tady si s nějakým značením kamína pro poutníky nedělají moc hlavu. Sem tam se objeví náhodně nějaká značka, ale půlka toho vůbec nedává smysl. A jako v momentě, když mě to po třetí žene někam po čertech a ďáblech, jsem to prostě vzdala a našla jsem si na Google mapách nejkratší cestu ke svýmu albergu, protože já na to prostě nemám, já tady nebudu obíhat celé město a snažit se někam dostat, když se tam jakože můžu dostat někam jinam a mnohem jednodušeji. Takže jako pardon, ale poslední třeba kilometr nebo 2 ve Vigu jedu mimo kamíno, protože na to nemám nervy. Byl to trochu boj, ale nakonec jsem ubytovaná a můžu vyrazit do města, trošku se tady porozhlédnout. Počasí ani bolavé nohy, ale nějakému zevrubnějšímu průzkumu města moc nepřejí, takže se nakonec usazuju v kavárně a po náročném dni si dopřávám aspoň večeři a sklenku španělského vína. Dobré ráno, už po 7. Je asi 7:10. Já vyrážím zpátky na trasu. Musím jít teda najít, myslím si, že vedla někudy tudy, protože jsem to tady včera procházela a tak jako matně si vybavuju, že to šlo nahoru. A že tam někde byly značky, když tak se pak podívám do apky. Dneska mě čeká 35 kilometrů. Vůbec se mi do toho nechce, ale prostě jsem se tak naplánovala, takže to ujdu. On problém je, že ono není moc možností, protože už můžu ujít 19 kilometrů, což mi přijde trošku málo, anebo těch 35, protože mezi tím není nějak moc ubytovacích možností, no. Tak jsem usoudila, že to hecnou, že těch 35 prostě dám a uvidím, jak budu vypadat večer. Bydlení mám zarezervovaný, takže aspoň jeden stres je z krku, že mi stačí, když tam budu do 7, což si myslím, že bych stihnout měla. Zatím se mi vždycky povedlo dorazit někdy nejpozději třeba před 5. Takže věřím, že dneska to bude stejně. No a sotva vychází slunko, protože ve Španělsku vychází to sluníčko až po 7. A já prostě jdu šlapat. Nohy mě samozřejmě bolí, jsem vyčerpaná, jakože 6 dní fůze, teď 7. Na člověku se to podepíše, ale dala jsem se do boje. Tak to prostě musím zvládnout, no. Z Viga je to celou dobu mírně do kopce, z čehož se v zápětí stává nejhorší kropál z celého kamína. Jakmile se mi ho ale podaří zdolat, čeká mě 8 kilometrů po rovince plných dechberoucích výhledů. Někdy před 10. za sebou mám zhruba třetinu trasy a docházím do Redondely, kde se propojují jednotlivá kamína. To znamená, že proud poutníků odsud je silnější než ten, který jsem potkávala do té doby. Dopřeju si snídani, abych dala odpočinout kolenu, které mě při sestupu z předchozího kopce dalo pořádně zabrat, a pak už vyrážím do španělských vesniček i mezi pole a lesy, abych ukrojila další kilometry dnešní trasy.
Venku se začíná oteplovat, ale výhodou je, že většina dnešního úseku vede lesem. Tím pádem mě sluníčko nemusí až tak trápit. Nebudu ale lhát, poslední kilometry vedoucí podél silnice patří k těm nejtěžším. Něco kolem 5. ale šťastně zakotvím v Pontevedře a už si můžu jenom dopřát teplou večeři jako odměnu za dnešní úsilí. Ještě není ani 7 a já už jsem vyrazila na trasu. Jednak protože mě dneska, pokud to nohy dovolí, čeká poměrně dlouhý úsek. To, jestli to nohy dovolí, je trošku sporný, protože jedna mě bolí fakt masivně, ale ono se to nějak rozchodí a prostě aspoň část dám. A jednak, a to je asi ten hlavní důvod, má být dneska strašný vedro. Oproti těm předchozím dnům, kdy se teploty pohybovaly tak kolem 26, 27 max, tak tentokrát mám být až 34 a v tom šlapat fakt nechcete. Takže jsem si říkala, že chci zkusit ujít co největší část dnešní trasy, ještě než začne to pekelný vedro a potom se někam uklidit. Čím dřív budu dneska v Alberg, tím líp. Pontevedra je vlastně docela pěkné město, ale včera tak nějak scházela energie podrobněji zkoumat. Tím pádem aspoň zběžná prohlídka během ranního následování trasy a vzhůru do lesa. První část dnešního úseku vede ve stínu stromu a je zakončena extrémně příjemnou kavárničkou. Jelikož jsem ještě nesnídala, dám si něco na zub a zvesela se vracím na trasu. Sluníčko ale začíná hřát čím dál víc, přestože ještě nebylo ani poledne a ukazuje se, že šlapat ve 30 a více stupních je vážně hodně vyčerpávající. No, tak musím říct, že dnešní úsek patří tím náročnějším. Nejde ani tak o terénu, je to z většiny po rovině. Ale problém je, že to jsou takový polňačky, případně jdete nějakýma vesničkama a je to pořád po slunku. A dneska se nám trošičku zvýšila teplota. Sáhá ke 30, myslím si, že ji brzo překročí. A jakože jít v tom vedru je fakt strašně vyčerpávající. Já jsem teď tady v nějakém městečku, kde jsem si říkala, že bych si třeba sedla na kafe, chvíli si odpočinula, zatím se mi nepovedlo najít jedinou kavárnu, kde by to šlo. Ještě tady v totálních dírách pořád něco jezdí, no nebudu se rozčilovat. Takže nevím, jestli budu chvíli pokračovat, dojdu za město, někam si chci na chvíli sednout, protože mi docela bolí nohy, chci si odpočinout, no a uvidím, jak to půjde dál, no, jakože aktuální cíl je ujít nějakých těch 31 km, protože si myslím, že v tom vedru toho víc fakt nedám. Vedro se stává nepřítelem číslo 1 a z odpoledního putování honba za stínem. A aby toho nebylo málo, ukazuje se, že Alberg, kam jsem původně mířila, je uprostřed ničeho, takže musím trošičku pozměnit plány a hecnout se a ujít o 6 km navíc. Krátce před 5, ale můžu spokojeně konstatovat, že se mi to povedlo. Tak jo, blíží se 8. den 9. Já jsem vyrazila na trasu. Do Santiaga mě čeká necelých 30 km. Koukala jsem, že začátek by měla být spíš rovinka a potom ke konci je tam nějaký stoupání a až do Santiaga je to spíš nahoru, ale snad to bude v pohodě a snad se tam dneska nějak v průběhu dne dohrabu.
Tak si držím palce, jdu si dát snídani a jdeme na to. Už od rána je jasné, že nás čeká další horký den a sluníčko nesklame. Sotva odbyla 10. a už začíná pořádně připalovat. Na druhou stranu, cesta je tentokrát velmi malebná a člověk se může uklidňovat tím, že je to poslední úsek, který ho čeká. Zároveň se docela zvyšuje koncentrace poutníků. Zatímco v předchozích dnech jsem na někoho narazila spíš náhodou, tentokrát míjím klidně i celé skupinky. Přítomnost dalších poutníků člověka tak trošku uklidňuje, protože si uvědomuje, že ve všem tom utrpení není sám. Prvních 20 kilometrů nakonec uteče jako voda a jsme v posledním městečku před Santiagem. Jelikož slunko vyloženě vysává energii, rozhodnu se trošičku se dobít a dát si něco dobrého na zub, než budu pokračovat. Čeká mě sice posledních 8 kilometrů, ale přísahám, že jsou to nejtěžší kilometry mého života. Jakmile opustíte centrum města, otevře se před vámi vyhlídka na Santiago. V tu chvíli si uvědomíte, že je to kousek, ale vlastně strašně daleko. Tím spíš, že cesta vede z větší části do kopce, po asfaltu, slunko připaluje, nohám se nechce a vy se šinete vpřed už jenom silou vůle, protože víte, že za chvilku už tam přece budete. A přísahám, že tomu momentu, kdy konečně vyjdete na náměstí, stojíte před katedrálou a uvědomujete si, že jste to vážně zvládli, se nic nevyrovná. Příchod do Santiaga obrečím, protože mě tak nějak zvláštně dojímá, že za sebou mám 270 kilometrů, že jsem to zvládla a že jsem všem, ale hlavně sama sobě dokázala, že jsem schopná naprosto čehokoliv. Teď je ještě čas vyzvednout si certifikát poutníka a poohlédnout se po nějakém ubytování. To se mi nakonec podaří ulovit hned v centru. Je sice trošičku dražší, ale pár metrů od katedrály, tak proč toho nevyužít? No tak jo, jsem oficiálně v Santiagu. Dorazila jsem někdy kolem 3. odpoledne. Nechápu do teďka, že jsem prostě za 9 dní ušla zhruba 270 km, to je totální masakr. A teď jsem se ubytovala, povedlo se mi najít za poměrně rozumné peníze ubytování víceméně hned v centru, kousek od katedrály. Říkala jsem si, že se půjdu trošku projít tady po městě a užít si tady atmosféru. Chci se pak ještě podívat i večer na náměstí na osvětlenou katedrálu a už jsem si koupila i lístek do Madridu, takže zítra odpoledne přijíždím do Madridu a ještě 2,5 dne strávím tam, než se vrátím zpátky do Prahy. A pochopitelně vám ještě ukážu i město, protože když už jsme tady, tak by byla škoda si ho neprohlídnout, protože co jsem tak slyšela, je fakt pěkný. Na zevrubnou prohlídku města bude ještě času dost, takže zatím spíš nasávám atmosféru. Nemůžu si ale nechat ujít zdejší nejvýznamnější stavbu – katedrálu. Na jejím místě vznikla první kaple už v 9. století, když tady byly objeveny ostatky svatého Jakuba, jednoho z Kristových apoštolů. Ta vzala za své během muslimské nadvlády, na stejném místě však byl v roce 1075 položen základní kámen katedrály nové. Ta se dočkala vysvěcení počátkem 13. století, ve stoletích následujících pak byly provedeny ještě další stavební úpravy, takže finální podoby se dočkala až ve století 18. Teď něco na zub, protože od rána jsem v podstatě nejedla a chystám se na mši pro poutníky. Ta se v katedrále pravidelně koná 4krát denně a je oslavou úsilí všech, komu se povedlo pouť do Santiaga dokončit. Slunce tady zapadá opravdu pozdě, takže zbytek večera si pak vychutnám s nádherným výhledem a sklenkou vynikajícího červeného španělského vína. Tak dobré ráno. Dneska je reálně první den, kdy jsem nevstávala za svítání, přispala jsem si do 9. Je to trošku nezvyk, hlavně nezvyk ráno vstát a vlastně nemuset nikam jít, protože jsem byla zvyklá, že teď jsem vždycky vstala a šla jsem šlapat, tak to se dneska neděje. Já jsem teď vstala, zbalila jsem, povedlo se mi do batohu naspat úplně všechno, jsem na sebe hrdá. Říkala jsem si, že si teď zajdu někam nasnídat, pak si tady prolezu město, mám na to nějakých 6 hodin plus minus, protože před 5 mi jede vlak a teď bude 10.
takže si chci všechno tak nějak jakože stihnout projít, uvidím, jestli navštívím nějaký muzeum nebo tak. No a samozřejmě, že ještě nějaký střípky z města vám ukážu a to bude potom asi už pomaličku všechno pro tohleto video. Den zahajuju v na první pohled docela ukryté kavárničce s nádhernou zahradou a uklidňujícím výhledem. Potom už je čas vrhnout se na průzkum města. Vzhledem k poutnické tradici je Santiago město plné kostelů a církevních památek. Narazíte tady ale taky na zajímavá muzea. A jestli si něco nemůžu nechat ujít, pak je to Muzeum poutnictví. Na 4 patrech se tady můžete seznámit s historií poutí nejen do Santiaga, s celým fenoménem poutnictví a také s historií města Santiago de Compostela. A pokud vystoupáte až úplně nahoru, budete odměněni neotřelým výhledem na katedrálu. A teď zpátky do ulic, čeká nás troška zeleně. Park Alameda vznikl už v 16. století, nicméně současná podoba je ze století 19., kdy se stal oblíbeným cílem procházek a výletů všech společenských vrstev. Vedle zeleně tady můžete narazit také na vyhlídky na staré město, kterým dominuje Santiagská katedrála. Pak je čas na něco sladkého na zub. A jelikož jsme ve Španělsku, co jiného by to mohlo být než churros. Zpátky v ulicích míjíme mimo jiné maskovaný průvod, který bude mít asi něco společného s blížícími se oslavami svátku svatého Jakuba. Já se ale nejdřív prohlédnu kostel, proměněný v galerii moderního umění, a následně se vydávám do muzea do Pobo Galego, neboli Galicijského národopisného muzea. To se nachází v bývalém dominikánském klášteře, takže už po architektonické stránce je extrémně zajímavé. Zdejší konvent byl založen ve 13. století a následně v průběhu 17. a 18. století barokně přestavěn. Zdejší kostel pochází z doby vzniku kláštera, v 16. století se nicméně dočkal významné přestavby a během baroka, to znamená v 17. a 18. století, byl ještě dále upravován. Co se expozice týče, ta vám přiblíží život galicijských lidí v průběhu staletí, ale především to, jakým způsobem se proměňovala zdejší krajina i způsob obživy. Všechny popisky v muzeu jsou výhradně v galicijštině, na druhou stranu exponáty jsou víceméně blbouzdorné, takže i když galicijsky neumíte jediné slovo, o co v expozici jde, pochopíte bez problému. A kdyby náhodou ne, vždycky můžete použít překladač.
A teď už zpátky na ubytování pro batoh. Můj čas v Santiagu se chýlí ke konci. Tak já už jsem si vyzvedla na ubytku batoh, který jsem tam ráno nechávala, abych si nemusela celý den běhat po Santiagu. A jsem na cestě na nádraží, jdu si chytit vlak do Madridu. Tím pádem tohleto video se nám pomalu chýlí ke konci. Santiago jako takový je vlastně poměrně hezký město, má určitě strašně silnou atmosféru, je poznat, že tady je neuvěřitelné množství poutníků. Zároveň to je ale takovýto město, kde strávíte jeden den a víc tady toho vlastně nemáte moc co dělat, protože ono to historické centrum zas tak velký není, takže určitě je to skvělý v momentě, kdy jdete Camino, tak tady potom třeba ještě aspoň půl den zůstat, prohlídnout si to, vychutnat si to, třeba navštívit nějaký muzea, ale asi to není něco, kam bych jela na nějaký prodloužený víkend. No a pro tohle video tím pádem je to všechno. Já se s váma loučím. Nevím, jak moc jsem vám dávala informace v průběhu toho videa, protože já budu voice over to dohrávat, takže vlastně jako nevím, co vám řeknu a co vám neřeknu. Ale kdyby vás cokoliv zajímalo, tak v komentářích máte možnost se doptat. Plus já budu ještě i na blog psát takový poměrně podrobný článek s věcma ohledně cesty, co jsem si brala sebou, kudy jsem šla a tak dále, takže se pak můžete klidně prokliknout i tam, když budete chtít. No a tím pádem pro tohle video už je to skutečně úplně všechno. Mějte se krásně a já se na vás budu těšit zase příští týden. Ahoj!